Malí čtenáři z Dolních Marklovic a okolí mají novou možnost, a to zapůjčit si zajímavou knihu zcela zdarma. Místo telefonního automatu tady začala sloužit nová knihobudka. Knihobudka je taková veřejná malá knihovna, kde si každý může bez nějakékoliv průkazky, bez peněz půjčit knížečku, přečíst si ji, vrátit zpátky. Po případě, kdyby se mu moc a moc líbila, tak si ji může nechat. Já budu šťastná, že někdo má doma knížku, kterou chce mít doma, a přinese za to nějakou jinou knížku do knihobudky. Samozřejmě, kdo bude chtít, může do knihobudky i teď nosit další a další knížky. Máme i razítko ke knihobudce, takže do těch knížek dáváme naše razítko školkové knihobudky. A jak nápad na knihobudku vznikl? Nápad s knihobudkou vznikl tak, že jsem loni na kole jela po Čechách a takovouhle krásnou knihobudku jsem tam viděla plnou knížek. A protože miluji knihy, tak jsem se rozhodla něco podobného zřídit prostě u nás ve školce na zahradě, abych ty děti trošičku víc přitáhla k tomu čtení. Zatím s pomocí rodičů a později, že si budou sami číst, až budou v druhé, ve třetí třídě, že si sem budou moci přijít, půjčit si knížku a číst si. Knížky jsou tady úžasné pro děti, protože to je základ čtení pro děti. A aspoň pro ty nejmenší, aspoň začín si ohlížet, povídat, každý večer čteme, že jo, pohádky. Takže určitě mám hromadu knížek po svých dětech, už to schovávám pro vnučku, takže tam ještě se něco najde tady pro tuto budku. Mně se ten nápad velmi, velmi líbí, protože dneska děti nečtou, takže proto podporuju paní ředitelku v tom, co dělá. Je to báječné, jako si myslím, že pro děti je to super a že si můžou vybrat knížečky, které se jim budou líbit, i rodiče můžou se vyrelaxovat, odpočinout si u četby. Je to hezký nápad, moc mě to nadchlo, líbí se mi to. Nápad perfektní a půjčili jsme si byli jednou koťata, tak budeme číst doma. Je to úžasné, skvělé, nádherné, k tomu není co dodat. Já jsem šťastná, že Lucinka je tak úžasná, vedoucí paní učitelka s kolektivem, který tady je. A nemám k tomu slov, je to skvělé. Myšlenka knihobudky mohla vzniknout jen díky podpoře řady lidí a sponzorů. Všem sponzorům bych chtěla strašně moc poděkovat. Ať už je to Autodoprava Martina Kadlece, nebo Lahutky Apetito, Karin Krejčová, nebo Kamil Raška, Godzikovi, Bilanovi, můj muž vlastně Marek Vidlička, který tady se mnou betonoval, pan Grobelný, který celou budku předělal, a ještě další drobnější dárci, kteří věnovali třeba i menší částku, a moc jim za to děkuju, moc. Všichni, kdo projekt knihobudky podpořili, si jistě zaslouží uznání. K poděkování se připojili i samotné děti. Ano, děti si připravili pro sponzory a vlastně i pro hosty, kteří dneska přišli na to slavnostní otevření knihobudky, tak si děti připravili pohádku o tom, jak princ Mojmír ke štěstí přišel, jak nešťastný chodil a žádná princezna se mu vlastně nelíbila, protože každá byla nějak namyšlená a nějak jinak protivná, a vlastně si oblíbil a vzal si za ženu obyčejnou dívku, která prostě byla ale hodná a krásná. Z Dolních Marklovic, Eva Ilková.